Jo, ty jsi úplně náhodě. Já dokonce to celý jako večer. Já musím se pustit tomu. A já jsem úplně káva, ale já seknu. Já se musím zašknout, aby mi tam někdo žádný buzeranty vlez. Já nemám rád buzeranty, já jsem hetera. Ale lidi baví, když si hrajou na buzeranta. Tak si na něm občas ale jenom občas. Teďka, ale já mám rád slovo. A neříkej, teď to šímám rád, protože ona by si potom myslela, že mám fakt rád. Nevředl se byl. Ne, já se jdu vyjít. A já se dám slovo a ty vole. Au. Já se půjdu. Jo, pojď. Na počet Matěje Flašky. To je nejlepší osobnost 21. Flaška je. A já jsem nejlepší osobnost 21. století, protože jsem Matěj Flaška. Petře, ty mi nevěříš. To je radím, ty vole. Petře, věříš mi? Já jsem nejlepší osobnost a já se půjdu napít. Já jsem totiž střízlivý, no. Moc na to, abych vám vykládal, jak velká jsem osobnost. Jak to otevřeme, ty vole? Počkej, tu otevřeme, ukovat zámek, otevří ten zámek, vole. Umím si ruce, je základ. Ne, radíme s tebou, ne? Ty si moc malý na to, abych tam něco dělal. Au. Počkej, já jsem. Počkej. Ne, já tě nechci. Au. Ty si mě tady dám, dělal. Radíme, já nejsem obilý. Já nejsem obilý, protože budu na záchodě tam. A to nechci. Já nevím, jak ty to zabírá, tohle zamek. Ale já nechci být tomu na záchodě. Prostě Dave. Jsi tam otevřené. Petře, otevři. David to drží. Otevřete to. Petře, otoč. To drží David. Já se to snažím otevřít, David to drží. Otevřete to. Neotevři, to. Jak bych to mohl tlačit, když to držíš? Tlač ven, tlač. Hej. Kámo, jak se to zabírá? Vítam. Zkusně ven, protože základ je umístil, že písaní. Nečuj se na mě, protože ty jsi jenom David. David, a on neví mě. David můj otázek. Můj otázek. Ty chceš být jako já, tak si tam aha, to je tvůj program prostě. Teď si ty mě začí, protože jsi mi zrovna opilý, ale já nejsem. Terko, nejsem opilý. No, co myslíš? Terka, vy tam nejsem opilý a co řekne Terka, to je pravda. To je svaté. A já se půjdu napít, abych se konečně opil. Napít se půjdu. Nemám tady nám tam vejce. Au. Vece au. Au, vece mě dupo. Radí mě vece. V jako voru. Nebo voru. A C jako city. Jako city, ne jako. Schválj to. Nevíš, schválj to, protože já jsem opilý a já se nevím dobře, když vytahuješ deštík a jsem opilý. Ale bylo to bude teďka zkušení, jo? A Radim to drží, protože Radim je kulatá piča. A není to. Ukaž jako odpadl. Je také malý. A svůj. Takhle veliký. Počkej, já to zadrží celá. No protože máš moc malý kopil. Můj. Na můj penis. David, já to bych nebudu běhat, protože bych chtěl uhrát. No tak, co se bys chtěl Radimovi? Radim si myslí, že je chytrý. Třeba v matice, ale to úplně No počkej, nechtěli si to zavět, no. Já někdo otevřel, veď? A já už to víš. Já to víš. Tak. Ty myslíš, že jsem opilý, že jsi myslel? Nejsem. No jasně, já si jenom držím na chvilku.
Tak si. Já jsem přišel na to, že je sranda být opilý. Že to může říct jenom inteligentní člověk. Jo, s IQ 144 a výše. Výše, to je to. Ty máš možná 144, protože neumíš natočit. I když už jsi střízlivý. Ale já jsem měl tolik toho. 2, 3, 4. Na výše. Neštěstí, zůstavná operativ. Inteligentní Já a... jsem. Já jdu se na tu sadě. Já se půjdu na Já výš. jsem štíhlý. Nejsi! Linders není štíhlý. Linders má úplně tolik tuku jako Adriana Lima, které přidali hodně. Adriana Lima, ale přidali hodně tuku. Ano, Radim je chytrý, ale David je tlustý. Teď jsme na to kapli, jak kap. Kapli jsme na to. Teď jsem ožralý. Já nejsem ožralý, ani trošku. Každýho si myslí, že je ožralý. Nedělám tlustý zadek. Tvoj, já se jdu napít, abych to neviděl. Protože opilý nevidí tlustý zadek. A já jsem. Neboj se, netou šízněl, zbiju. A je to tu rozbíjení flašek číslo 2. Tak je loka. Pí, jak Báčka, tam je keramika, neopírej se. keramika je tam. Neopírej se o to. Bez keramikami ne. To mi jde teď strašně Jsi nutný. úplný debil. Tam máte 8 cm nebo 10. No, to byl teda útok Davida Krát 10. 10 krát 10 je 100. Je. A já mám ještě 12. Petře, nechtěl bych ti to ukázat, protože bys to nemohl dát na YouTube, kdybych Já to jsem ukázal. napačil o tom na záchodě. Kdyby tam nevešel, že? Ty Davide, ty víš, o čem mluvíš, my víme. No, ty, hej ti jedře na tobě. Já si půjdu sednout. To nebudu ukazovat, protože to bude překvapení pro každou. Já se to mám z toho záchodu, jo, live. Life? Live. Life is life. To ty máš. Já nechci, aby někdo viděl mojeho pindíka. Já nikomu neukážu, to mě přijde. Pozor, Matěj. Pojď ven. Na lidské kůže. Já jsem Pojď ven po tady. třetí v životě opilý. Po třetí fakt? Ano, a sednu si tady. A co? Na schodech si sednu. Ty musíš o Radimovi. No, Radim to je prostě kluk, který si myslí, že má navíc, než na co má. Radim by se měl držet při zemi spíš. Já nebudu soudit, protože přišel Jahan. Jahan to je člověk, kterého tam nikdo nemá rád, ale přesto má v sobě něco dobrého. Jo, jako každý, ale přesto by měl umřít. A to neslyší, protože by mě neměl rád. Nekameruj mě, já se nechci vidět jako opilý. Radim, nečaj na O kom mluvíš, hej? Ale O tobě ale mluvím já předtím. Promluv o mě pořádně, ty si o mě pořádně promluv, ty pořád jenom... O tebe mluvil, když tu nebyl. Já tam mě. Super. Ale pravdu pro o mě. Pravdu? Dobře, jako opilý říkám pravdu. No, A teďka se budu dát na opilého. dobré. Radim je super kluk, který bude mít jednou skvělý barák na pláži. Žiju, říkaj si, A pozor, tam si říkal, Peťa říkal, že si říkal, že nemá věrný Peťu, takže co si říkal? Co? Dobré, já chtěl bych... Hej, Peťa, co říkal? Petr. To nahráme potom, počkej. Hej, řekneš mi, co jsi říkal, nebo se to mám dozvědět až potom? Radim, ty jsi super, protože víš, co chceš. A to jsem já. Davide, ty jsi ještě hodně nevyspěl. Hej, ale já se tam na mě! Hej, Hodně, Peťa ale- říkal to, že vím, co chci? Jo, něco to s tím. Hej, Petr. Ne, já se nevím, co on říkal. Kdo? Ty, hej, Já. hej, co jsi o mě teda říkal? Že jsi super kluk? Protože ty víš, co chceš. Hej, Ale ty tak- ten blížil hád do očí. Já ti nevidím do očí, protože jsem opilý. Ale lže mi do očí. Petře, myslíš, že jsem opilý? Ale Ne, Ne, to ti tak lžeš do očí. Petr je blbec, protože si myslíš, že nejsou opilý, když jsem opilý. Já jsem opilý a Ne, říkám on ti úplně tak- střízlivě. Říkám ti střízlivě, ale No. ne. Jsi super, když víš, co chceš. Ale víš, co chováš jako bagr v hodinách. Nebo přestávka. 99%. A to Nechovej jsem se na jako bagr. Matějovkyně. Buď takový, jaký jsi. A Davide, ty si nehraj na hloupého. Ty jsi mnohem chytřejší, než si hraješ v hodinách. Nebo o přestávkách. A co tu?
Hraj si na chytrého. Ty sice nejsi chytrý, ale když se na něho budeš hrát, tak to všichni budou myslet! A budeš působit chytře. Já jsem dneska po 3. životě opilý a po ní zápěstí. A já nemám rád, že jsem po 3. životě opilý a po ní zápěstí. Takže na mě radíme. Běž si něco vykouřit. Čadínku, au, a večery na mě to bolí, já te. Potom zbytečně pozvracím a rozbiju nějakou skleničku a to Tereza nemá ráda. Tereza nemá ráda, když se rozbíjí skleničku. Hej, já bych dneska rád umřel. Protože já nemám rád umírání. To je nějaká piča, to vždycky natáčí, že jo? Já nemám rád, když se umírám. Já mám bolavé koleno. Chápeš? Jo, no tak když se postavíš a necháš mě projít, tak tě se nebolí.